Ahoj, já jsem Tomáš Jeholý a rád bych vám představil perkusivní hraní na kytaru. Tady ten způsob hraní využívá toho, že v té kytaře, v akustice, jsou schovaný celý bicí. Může jít třeba o kopák, nebo snare, další snare, hajtka, tommy. Tohle všechno se dá využít při skládání písniček, takže můžete tu hru na tu akustiku opravdu obohatit. Tenhle způsob hry na kytaru dost často využívá otevřený chladění, kdy si vlastně naladíte kytaru do nějakého akordu. Tohle je třeba FAC, FCF. A to vám umožňuje hrát takovýhle krásný harmonie vlastně bez toho, aniž byste museli držet nějaký akord. Můžete hrát takhle normálně, a nebo je doslova vybouchávat přes ty místa, kde to zní. Dost často tahle hra využívá taky různýho tappingu, kterým si vlastně uvolňujete tu pravou ruku k tomu, abyste mohli bouchat do té kytary, zároveň co hrajete něco tou levačkou. Třeba tady tím způsobem, takhle kousek. V momentě, kdy jsem vědomej, kde mám na ty kytaře tu bicí, kde mám ty harmonie, kde můžu tapovat v tom ladění, tak můžu udělat i tu věc, že tu kytaru můžu otočit takhle na kolena, takzvaně na lap. A dá mi to přístup k tomu hmatníku úplně jiný, než jaký mám při standardní držení kytary. Což otevírá mi to hromadu způsobu tappingu a podobně. A je to vlastně vyloženě na vašem prozkoumání. Je to o tom to ladění zkoumat a dostat z něj, co se dá. Napadnou vás určitě věci, které by vás standardu nikdy nenapadly. Že musíte zapomenout úplně kompletně všechny ty akordové tvary, co znáte, tak je to vám to vlastně úplně k ničemu. Takže máte úplně otevřenou, jak to říct, otevřený uši novým možnostem. Takže je to lepší prostě poslouchat a nechat se vést tím, co se vám líbí. Teď jsme to všechno opravdu prolítli jakoby hodně rychle, takže si příště probereme něco víc dopodrobna. Děkuji za vaši pozornost a příští videu. Ahoj.